No, jak jsem slíbil, taky dělám. Pokračuji dál přímo tam, kde jsme skončili. Ani jsem nevypnul v podstatě nahrávání. A jdeme se podívat do hradu. Což nás bude provázet celým tímto dílem, že se budeme chodit pořád dívat do hradu a z hradu, protože tady budeme opravdu často chodit venku a všude možně. Všimli jste si, že to není Hagrid? Určitě dělá nějakou práci pro řád. Mluvte potichu. Tiše, Georgi, mohl by nám strhnout body. No nic, jestli si nepospíšíš, Hermiona bude mít špatnou náladu. Tak co s tím uděláme? Není úplně nejbystřejší. Slavnostně přísahám, že není nejbystřejší. No jasně, pober tu v plánek. Toto je na tomto díle nádherné, že máte krásně celý plánek. A můžete si takhle hezky vybrat, kam chcete jít, a nebo si můžete vybrat jednotlivé místnosti, kde vás ta mapka dovede, což nám samozřejmě v průběhu hry velmi pomůže. A jak jste si mohli všimnout, v každé té části můžeme něco objevovat, ale k tomu se dostanu až za chvilku. A taky k tomu něco rovnou řeknu, protože byste mi zase říkali něco podobného jako s čokoládovýma, teda žabkama možná taky, ale spíše s kartičkama. Vy jste mi pořád psali, ať je řeším. A já jsem několikrát ve dvojce řekl, že prostě, že je budu sbírat na konci. A jdeme prostě rovnou do hradu, tak nakonec titulky jsou zbytečné, protože popisy jako úkolů jsou napsané i tak. Teď nás to momentálně nepustí tady třeba do velké síně, ale máme tady spoustu věcí. Opravdu ohromnou spoustu věcí, kterou tady budeme moct užít a prohlédnout. Ahoj, Joe. Víš, chtěla jsem tě jenom pozdravit. Užil jsi léto? Teda kromě toho disciplinárního řízení a kromě toho, že tě málem vyloučili. To je oznak tornád? Snad jim nefandíš. Ale ano, fandím. No nic, tak zatím, Harry. Nechtěla bys hýbat pusou, aspoň když se mnou mluvíš. Nevadí. No. My se teďka projdeme krásně po tomhle pohyblivém schodišti, což od druhého dílu lidi je ve trojce, to teď nevím. Asi je. Tam asi je, ale... Moc dlouho čekat. Ale rozhodně nikde jinde si neužijete tohle schodiště jako tady. A co si tady užijete také, jsou chodby za obrazy, protože ke každému z nich vy musíte to heslo získat. Nebo někde to je hodně jednoduché, ale je tady třeba jedna věc, která vás prostě jakoby musí napadnout, abyste ji mohli udělat, a tu vám pak ukážu. Dokonce bych velmi rád pak udělal video, ve kterém všechny ty hesla ke dveřím ukážu rovnou, takže si pokusím si zapisovat, ve kterém díle nahrávání jsem získal který vchod. Oni, většina z nich vedou tady na tuto hlavní jakoby cestu po těch schodech, kterou budete používat velmi často, že vás... Tahle myslím vede ke knihovně, jestli si dobře pamatuju. Ten portrét, co jsme obešli, tak ten vás myslím zavede někde na nějaké nádvoří. A pak samozřejmě jsou tady přímo vchody na některé poschodí, ale některé třeba ty dveře jsou zamčené, musíte jít jinudy. Je to prostě fakt spletitý, krásně udělaný hrad. Tady máme možná Syra Cadogana z filmu. Mám pocit, že takhle ho tam zvyobrazili. A tlustý mnich nám tady proplouvá. No. Každopádně my najdeme teďka tenhle portrét, který je úplně nejjednodušší. A tenhle samozřejmě, ten máte přístup. Studenti, studenti. Heslo? Já ho neznám, a ty? Myslel jsem, že ty ho znáš. Copak se ho prefekti nedozvídají předem? Ale jo, bylo to něco jako... A víš co, já nevím. Řekli nám hromadu věcí. Skvěle. Tak jak se tam dostaneme? Kdo nezná heslo, nesmí dovnitř. Jo, jasně. Tak pojď, najdem někoho jiného z Nebelvíru a zeptáme se ho na heslo. Tak, teď jsem se na chvíličku odmlčil, protože jsem si zapisoval právě to, co jsem říkal. Ty mi do toho zase nekecej, když chci mluvit já. Ahoj, tebe zrovna potřebuju, nazdar. Neznáš náhodou heslo do společenské místnosti? Mimbulus Mimbletonia. Správně. Splnil jsi mou prefektskou zkoušku. A teď padej prcku. No, ježiš, ty jsem tě chudáku zabagoval. No, každopádně to heslo reálně v pátém díle Harryho Pottera bylo jako první heslo. A myslím, že tehdy ho prozradil Harrymu Neville. Nebo doufám, že to bylo v pátém díle, myslím si, že ano. Jo, určitě, protože on šel do společenské místnosti bez Rona a bez Hermiony, protože oni byli profokti. Tak pojď. Mimbulus Mimbletonia. Správně.
Tak, a máme první vchod, akorát, že tenhle potřebujeme a musíme ho mít nutně, jste takže... Tak dlouho vy dva. Měli byste se podívat na nástěnku. Tak, teďka nám to ukáže to, o čem jsem chtěl v původě mluvit, myslím, že. Musíme ji otočit, protože... Tak, tohle, co do nás přiletí, něco znamená totiž. Oh, udělal jsi nový objev, Harry. Uršulo, ano, něco jsem našel. To je přece nový objev, hlupáčku. Po celých Bradavicích je spousta věcí, které můžeš objevit. Měl by ses dobře dívat kolem sebe. S naším štěstím najdeme leda tak další tajemnou komnatu. Akorát tentokrát bude plná pavouků. Pavouků ne. Zvláštních věcí. Věcí, které většina lidí nikdy nevidí. Chceš říct, že tu je další komnata? Komnata ne. Spíš taková místnost. Našla jsem ji, když jsem se schovávala v potrubí. Pokaždé, když někdo udělá objev, objeví se v té místnosti zvláštní věci. Zvláštní tajné věci. Paráda! A kde je ta místnost odměn? O, jistě, jen se zeptejte Uršuly. Uršula vám všechno poví. Ta místnost je přece tajná. Budete ji muset objevit sami. No, naštěstí to není tak složité, protože to byl ten obraz, kolem kterého už jsme šli. Máme se podívat na nástěnku a právě to, co jste viděli, je to, co můžete v této hře dělat a o co tady většinou jde. A je to, co jsem říkal, že se vám vlastně zobrazuje u místnosti. A vidíte, kolik procent v dané místnosti se toho objevily, některé místnosti to navíc jako nemají, že třeba do učebny jasnovědectví nejsem si jistý, jestli je vůbec volný přístup a takhle prostě, do některých místností třeba nemůžete pořád, takže nemají kvůli tomu jakoby žádnou z těchto vlastností. No ale vždycky tam můžete takhle prohledávat různé věci, jako rovnou vám můžu říct, že tady prostě třeba můžete interagovat s obrazy, vidíte tam, že ten borec spí a tak, no... Prostě tak, my se jdeme podívat na nástěnku, říkám, nebudu to dělat teď, protože chci udělat vlastně na konci po dohrání této hry prostě průzkum Bradavic a každou tu místnost vám ukázat celou, protože hodněkrát jsou tam prostě zajímavé věci a myslím si, že bude lepší to udělat mimo ten hlavní příběh, který bych chtěl projít prostě tak nějak s tím jenom, co musíme pointeragovat nutně nebo tak, tak jdeme na to. Ale jo, ticho, jdu na to. To je neuvěřitelné, že? Jo. Nemůžu uvěřit, že máme v pondělí dvouhodinovku lektvaru. Měli bychom najít Neville. Vsadím se, že se na rozvrh ještě nedíval a za chvíli máme tu babu Umbridgeovou na obranu proti černé magii. Možná je čas podívat se na ten tvůj plánek. To je opravdu mocná zbraň totiž, takže si najdeme... Oha, počkej, jo, oni jsou oba dva tam. Aha, dobře. No, Neville je teda jenom před chodbou, nebo před tím schodištěm, které tam vede a kudy nás to zavede. No, my půjdeme kolem té místnosti, takže jsme to záhadně našli, že Uršulo, bylo to velmi skryté. Oh, tak jsi ji tedy našel? Co jsem našel? Tu místnost, o které jsem ti řekla, hlupáčku. Je hned za tímhle obrazem. Oho, no toto, u všech děsů, čar a trapasů, co tady chceš, jelikož věru tvůj zjev mé oko uráží. Rád bych prošel do místnosti odměn. A kdyby na stromech rostla přání, štěstí by pak snadno bylo k mání. Jděte obtěžovat někoho jiného. Potřebuju heslo, abych mohl dovnitř. Co pak si mě neslyšel? Zmizte odsud. Můžeme odejít. Nebo tu můžeme zůstat, dokud se nevrátí Uršula. Uršula má ráda Harryho. Jsem si jistá, že kdyby jí Harry požádal, zůstala by tu na pořád. Cože? Takže buď půjdeme dovnitř, nebo Harry požádá Uršulu, aby strašila tady. Navždy. Ty holčičko, ty máš obdivu hodně pomstychtivou náturu. Vstupte. A řekněte té ukňourané přízračnosti, aby se mi vyhýbala. No, tahle místnost, když do ní budeme teda chtít vstoupit. Pokaždé, někdy... když objevíš něco nového, moje lahvička stěžkne. Ani nevíš, jaké máš štěstí, že portréty nemohou sesílat kledby. To máš smůlu, no. Je to tak, že v té místnosti najdete třeba... filmečky prostě krátké z natáčení té hry, jak tam něco vyráběli a pokud to půjde, pokud mi to YouTube dovolí, tak po dohrání vám tam všechno zveřejním, protože jsou tam rozhovory i s vlastně s herci a tak a vy musíte mít prostě všechno splněné, abyste se k tomu dostali, což není tak úplně jednoduché samozřejmě. Musíte prostě projít celý hrát a
nazbírat úplně všechno, což se mi v té hře nikdy možná ani nepovedlo, nebo určitě ne na, na tomhletom účtu na Xboxu, tam vím, že nemám všechny achievementy a tím pádem to nemám, jako jsou tam i nějaké, které nepodmiňují tady tohle, ty mi tam chybí dva, ale jeden z nich je právě to, že hru máte úplně kompletní. Nebudeme se zatím věnovat portrétům. Doufám, že Umbridgeová zakáže Nebelvír, nebo tenhle spí, že? Jo. Ono je to totiž tak, že když najdete ten jakoby východ, který máte zavřený, tak ten obraz tam spí, že tam nemůžete prostě, jo. A každá ta chodba je většinou nějak oddělená, že prostě ten průzkum je i tak jako podle mě jednodušší nechat do konce prostě. Že potom máte přehled, co jste udělali a co ne, protože když vám tam chybí třeba 2%, tak se s toho můžete zbláznit. A taky... no, prostě mi to přijde jednodušší takhle, tak pojďme, nebudeme se zdržovat a tady potkáme nějaké kamarády. Objevili jsme létajícího tvora. Omylem, ale nevadí. No jo, ty jsi posera. Řeknu to tátovi. Díky. Chtěl jsem, aby přestali otravovat prvňáky, ale místo toho začali otravovat mě. Aspoň jsi se snažil, Neville. Nebylo to porušení školního řádu, Hermiono? Pojďme radši na obranu proti černé magii. No jdem. Ono nás to tam zavede. Co tady taky je, co si pamatuju, je, že za určitými takovými, jak to říct, plachtami jsou ukryté i šachové figury z jedničky, prostě máte tady strašně moc věcí. Strašně moc věcí je tu poschováno, úplně se těším na průzkum té školy. On teďte, nebojte se, ten příběh není nějak extrémně nadlouho. K tomu se velmi brzy dostaneme. Myslím si, že herní doba téhle hry 5 hodin, tak nějak. Maximálně. Náležitá kouzelnická úroveň zkoušky NKU. Studujte pilně a budete za to odměněni. Zanedbejte studia a následky mohou být drastické. Tady se ale nepíše nic o používání obranných kouzel. Používání kouzel? Nedovedu si představit, proč byste používali obraná kouzla. No, já nevím. Možná proto, že se vrátil Lord Voldemort. To je... lež. Ne, není to lež. Já jsem ho viděl. Bojoval jsem s ním. Budete po škole, pane Potter? Dnes. V mém kabinetu. Nyní si všichni přečtěte kapitolu 1. Základy pro začátečníky. To nám to hezky začíná. Nemůžu uvěřit, že nás nenechá trénovat kouzla v roce zkoušek NKU. A kvůli tomu jsi naštvaná. Ne kvůli tomu, že učitelka všem řekla, že jsem lhář. Můžeme si promluvit s Fredem a Georgem. Ti už mají pátý ročník obrany proti černé magii za sebou. Ti dva? Ti umějí jen lacené triky, ne skutečná kouzla. Ale nemáme přece co ztratit, ne? Pojďte, jdeme je najít. Myslím, že budou venku. Ahoj, Harry. Čau. Jdeme kam. Koukneme se po Fredovi a Georgi. Potter je hnusák. Mrkni se na plánek, s jeho pomocí nejde. Harry? Mrkni se na plánek, s jeho pomocí najdeme. Čauky. Můžu si od někoho půjčit sovu, prosím? Ahoj.
Ahoj, prefekti. Přišli jste zkontrolovat, jestli nezlobíme? Na co se nás to chceš zeptat? Jde o Umbridgeovou. Nechce nás v hodinách obrany proti černé magii naučit nic praktického. Slyšeli jsme. Vy chcete od nás pomoct? Co si o tom myslíš, Georgi? Že u těchhle nebožáků bychom měli začít s něčím jednoduchým. Všichni si vytáhněte hůlky. A teď nejlepší protivník je protivník bez hůlky. Předvedeš jim to, Georgi? S radostí, Frede. Dívejte se pozorně. Expelliarmus! To bylo znamenité, Georgi. Skoro bych si myslel, že si na hodině nespal. Tak, teď to zkus ty, Harry. Zkoušej to dál. Tak jak jste si mohli všimnout, tak prostě kouzla tady tohoto typu bojové jsou vlastně stejné, akorát jakoby jak třeba to akcio depuluzo a tak dále. Jenom prostě musíte být prostě v tom jakoby režimu, kdy zamíříte na někoho. Dobrá práce. Dokonce i Rona si to naučil správně. Dej pokoj. Takže Expelliarmus je fajn kouzlo, ale když chcete, aby někomu ze Zmiozelu stuhnul úsměv, není nic lepšího než kouzlo mdloby na vás. Jak vám Fred předvede? Mdloby na vás! To ujde. Teď se podíváme, jestli to taky dokážeš, Harry. Představ si, že jsem Malfoy. No to nebude těžké. Mdloby na vás! Skvělý! A už to umí! Mdloby na vás! Tak toto vlastně to máme druhou část tutoriálu základního, jenom tak. Když nás omluvíte, musíme někam zajít, s někým se setkat a tak. Měli byste ta kouzla procvičovat, kdykoliv budete mít příležitost. Ale na kom je máme procvičovat? No, kdokoliv ze Zmiozelu postačí. Tak zatím! Harry, nemáš být dnes po škole? Sejdem se, až vypadneš od Umbridgeové. Tak jo, uvidíme se potom. Chceš mě vyprovokovat, Potter? Jo, on jenom tak doběhl prostě. Čau, chceš mě vyprovokovat tím, že chodíš po školních pozemcích? Já aspoň ze Zmiozelu, nebo je to nějaký jiný? A že jsou přesný. Počkej, to nemůžu na něho nějak líp zamířit? Tak, a mám tě, haha. Dobrý večer, pane Potter. Víte, proč jste tady? Ano, protože jsem říkal pravdu. O tom, co je pravda, rozhoduji já. Co to máš na ruce? Říkal jsi, že tě Umbridgeová nutila opisovat větu. Promluvíme s Hermionou. Ta bude vědět, jak tě ruku ošetřit. Hermiono, podívej, co Umbridgeová provedla Harrymu. Ta ženská je vážně netvor. Musíš o tom povědět Brumbálovi. Ne, tu radost Umbridgeový nedopřeju. Dobrá, roztok z přepasírovaných nakládaných chapadel hrbou na ti pomůže tu ránu zahojit, ale budu se muset podívat, jak ho extrahovat. Nech mě hádat. Musíme zajít do knihovny? Nejsi ty vyloženě alergický na knihy, Rone? tady tihle dva ti se budou velmi špičkovat. No, myslím, že by se nám mohlo i povést ještě nějaké to využití těch chodeb, protože mám pocit, že něco tady z toho půjde odhalit. Když půjdeme do druhého poschodí velkého schodiště, najdeme za jedním z portrétů chodbu. No, ano, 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 přesně tak, jenomže my musíme k tomu získat myslím, že musíme zajít za pastýřkou pak, nebo za někým takovým, no, nevím přesně, jak už to je. Každopádně bychom mohli zkusit oslovit více portrétů. Myslím, že se vlastně můžete podívat na portréty pak, když dáte nějak start nebo něco. Kam nás to vede?
A, tady je třeba portrét. Ahoj. Hlídáte nějakou tajnou chodbu? Moc ráda bych ti pomohla, ale mám velký hlad. Děsně velikánský hlad. Pardonnez-moi. Potřebuju tedy znát nějaké heslo, abych mohl projít? Mám příliš velký hlad. Požádej Geffrda Abbota, to je ten portrét na dolním konci velkého schodiště, aby mi poslal jídlo a já ti pomohu. Jen trochu jídla, nějaké řízky, trochu kuřecího a hovězího a k tomu možná nějaké koláče, jen takovou svačinku. Mám takový hlad. Uvidím, co se dá dělat. No, tak. Tohle je hodně jednoduché, protože tady stačí jenom zajít za tady tímhletím borcem, který mimochodem pro nás má další chodbičku, o které už jsem mluvil, tu už jste mohli zahlédnout, tak nějak zlehka, zlehýnka už byla vidět, jak jsem tam procházel předtím, ale ano, já vím, ale já chci zajít za tady tímhle týpkem první. Čau. Damara Doderidgeová by chtěla, abyste jí poslal nějaké jídlo. Ta holka se za chvíli nevejde do domu ani do rámu, jestli bude takhle pokračovat. Ale dobrá tedy, pověs jí, že se o to postarám. Díky. Chystáte se na další dobrodružství? Tak, teď se zeptáme ještě jakoby jeho jednou. Není tady tajná chodba. Ticho! Kdo je to? Harry Potter. Srdnatý chlapec. Avšak sem mohou vstoupit jen ti, kdo nosí barvy Mrzimoru, nebo znají heslo. Mrzimor? Dobrá. Tak, tady ta odmlka vždycky moje u těch obrazů bude, protože já si vždycky chci zapsat, jak jsem to udělal, abych vám to udělal potom v nějakém tom krásném, rychlém, jednotném videu. Takže jdeme zase za tady touhletou slečinkou vypasenou. Ne, tu je zase tento borec, nevadí. Tak jdeme za ním ještě. Co kdyby jsi promluvil s tímto portrétem? Ale teď jsem si chtěl promluvit s tím portrétem. Zdravím, vy hlídáte tajnou chodbu, vidíte? Jste velmi bystrý, Vilu. Vaše dedukce je správná. Skutečně strážím takovou chodbu, avšak dovolím projít jen tomu, jehož mysl je toho hodná. Musím podstoupit zkoušku. Ovšemže, byl bych radosten, kdybyste mi pomohl v mém hledání znalostí. Vyhledejte havra spárského studenta prvního ročníku a odhalte, odkud pocházela Rowena havra spárská. Snadný úkol, přesto však informativní. No, tak tohle bychom mohli splnit hnedka všechno na téhle jedné chodbě. Tohle je výjimka, co udělám, jak jsem říkal, že nebudu nic moc prohlížet. Tak to je, tak tohle udělám, protože tady nám to strašně ulehčí potom průchody tou hrou, když budeme mít ty chodby pootevírané. Tak co ty jsi? Ty jsi zelená, tebe nechci. Ty nejsi? Ne, ty jsi nebyl vír. Tebe nechci taky. Počkej, pojď sem. Tak, výborně. Můžeš mi prozradit heslo k portrétu Gifforda Abbota? Říkal, že stačí, když pomůžu nějakému mrzimorskému studentovi. To bylo velice odvážné, jak si loni pomohl Cedricovi. Heslo je dračí vejce. Díky. Ahoj. Tak nevím, jestli je to předek nějaké ty Abbotovy. Počkej, modrá, nebo počkej. Hej, nevíš, odkud jo. Pocházela Rowena Havraspárská? No jasně, že jo. Rowena z Havraspáru pocházela z Rokle. Dobře, díky. Rowena Havraspárská pocházela z Rokle a ne z Havraspáru. OK, děkuji ti za info. Počkej, co ty, s tebou se dá mluvit? Ne, ten chrápeš. Dobře, tak jdeme si získat portrét, já se tam vrátím, takže vám tady možná hodím střih nebo něco. Dračí vejce, doslechl jsem se, že jste pomohl studentovi hrdé mrzimorské koleje. Zasloužíte si svou odměnu, pane Potre. Tak, tenhle už nás odteď bude pouštět. Teď můžeme jít tady za profesurkem. Rowena Havraspárská pocházela z Rokle. Znamenitě, má víra v koleji Havraspáru je nadále nedotčená. Za své vynaložené úsilí si zasloužíte známku vynikající. Máte otevřenou cestu. Příště postačí, když řeknete studijní úspěch. Tak, toto už máme ulehčenou cestičku. Otevřeme ještě tento portrét. Mluvil jsem s ním. Říkal, že pro vás zajistí nějaké jídlo. Zachránil jsi mi život. Prosím, můžeš použít mou chodbu.
Příště jednoduše řekni svíčková omáčka. Tak a máme tajné chodby teda otevřeny a můžeme pokračovat dál, což je super. Máme ty základní tři, které budeme používat asi nejvíc. Ty další některé se nám samozřejmě budou taky hodit, ale myslím, že jedna z nich je taková celkem, že ji nepoužijete skoro vůbec. A počkej, však mě to zavedlo sem, tak proč ji musím jít zpátky? Cože? Tudy? Dobře. No mám jít přes tohodle, proč mě to předtím vedlo jinudy? Studijní úspěch. Zdravá mysl je zvídavá mysl. Tak a zdravá mysl je zvídavá mysl nám otevřel a jsme u knihovny, která se nachází tady. Tamhle je nahoře. Potvora jedna. A jak se tam máme jako dostat? Nepamatuju si, že by nás McGonagallová učila, jak se proměnit v ptáky. Wingardium Leviosa! Tady jste v knihovně. No já vím, ale potřebuji tam si dát stůl, abych mohl vyšplhat nahoru pro knížku, víš? No samozřejmě, kde jinde. Kde jinde by ta potvora mohla zaletět, že? Než na další skříň. Nikoho nevolej, já tady bordel nedělám. Počkej, tak se zeptáme ještě tohoto borca. Herdek, ty jsi ten oný Harry Potter. Mám o tobě všecko přečtené, šecičko. Noviny o tebe včil hodně píšu. Ano, akorát většina z toho není pravda. Že není, však je to tam všecko černé na bílém, ne? Tož to pak musí být pravda, ale povím ti, že už jsem dlouho žádné noviny neviděl. A mohl bych použít tu zkratku za vaším portrétem? Ale kdeže, ta je enem pro zaměstnance, tož možná bych tě aj pustil, ale musíl bys mi povědět, jaký je dnešní hlavní titulek v denním Věžcovi, souhlasíš? No souhlasím, až to zjistím, tak ti to odsouhlasím a dojdu ti to říct. Ale musíme se tím pádem pak podívat, myslím, do velké síně. Kam se ale samozřejmě časem dostaneme. Hergot, nemohla by zaletět někde jinde? Potvoro. Myslím, že potřebujeme výtažek s hrbou, no já to vím dopředu, ale... A já vím, kde jsou, já zas nejsou úplně hloupý. Možná si o mě lidi myslí, že jsou šílený, ale nejsou úplně blbý. Vím, že jsou tu knihy, tak by to mohla být knihovna. Aha, vybral jsem, no, tak možná jsem úplně blbý, když si nepamatuju, ke kterému tomu regálu si to mám dát. Čup. No, když Ron zmiňuje svoje koště, tak to vlastně dostal před tímto ročníkem, protože právě byl prefekt, což je taková další věc, kterou se myslím, že ve filmu nedozvíte. A právě i v tomto díle už se stane brankařem, proto taky na to tady budou... Ale ne, nech mě, já chci knihu. To není ta správná kniha. Tahle je z oddělení s omezeným přístupem. Zřejmě utekla. Pojďme někam, kde si tu knihu můžeme v klidu prohlédnout. Co takhle záchodky ufňukané Uršuly? To by bylo nejlepší. No tam se mě moc chce. Takže my jsme nenašli knížku, kterou já potřebuju, ale hlavně... že si můžeme prohlédnout tuhle knihu. Jo počkej, však mě to tam vede, tak proč se dívám do mapy? To bude někde tady blízko, ne? Zdravím vás. Fakt, mám jít tudy? Studijní úspěch. Můžete vstoupit, pane Potre. To se mi nějak nezdá, není to náhodou hned někde tady? No dobře, no. Studijní úspěch. Zdravá mysl je zvídavá mysl. Samé tlachy. Být tak opět má. Aha, ona je na tom nádvoří, jo. Dračí vejce. Dále, příteli Mrzimoru.
Tohle vás časem taky začne iritovat, tady ty průchody, jako na jednu stranu. To vám musím přiznat, že potom, když vám budou říkat pořád dokola to samé, takže se z toho asi zblázníte. Tak. Ahoj. Tak a už jsme u Uršůly. Nechápu, proč by měla být v oddělení s omezeným přístupem. Vypadá jako obyčejná kniha o praktickém užití kouzel. To bude ono. Praktické užití. Vsadím se, že jí tam dala Umbridgeová, aby nám zabránila procvičovat kouzla. Dobrá, Harry. Vybereme si kouzlo, které se naučíme. Tady je zrovna jedno vhodné pro začátek. Incendio! Píše se tu, že musíme namířit hůlku, potom s ní prostě mávnout a použít kouzelnou formuli... No, já nechci být moc chytré, ale mám pocit, že to jsem uměl už tak v druhém díle, ale dobře. Ty jo. Incendio! Skvěle, zkus zažehnout další. Incendio! No už to hoří, podle mě, Hermionko. Vyzkoušíme si to tady na těch lampách. Začni, Harry. Že jsem si to teď vyzkoušel. Všechny hoří, ne? Jo, tady to ještě. Nerozsvěcujte ta světla! Bolí mě hlava! To jsi ty, Harry. Říkal jsi, že mě navštívíš? Ahoj, Uršulo. Tahle kniha je vážně užitečná. Budeš trvat na tom, abychom ji vrátili, Hermiono? Knihovna slouží k půjčování knih, takže neděláme nic špatného. Zatím si ji nechám. Vrátíme se do společenské místnosti. Musíme se připravit na výlet do Prasinek. Siriusy. Tak, Umbridgeová dělá potíže? Nechce nám dovolit používat kouzla. Protože si Popletal myslí, že Brumbál používá bradavice k vybudování armády čarodějů. Někdo přichází. Promiň, musíš si poradit sám. Ty jo. Výborně. Voldemort je na tahu a Popletal mu v podstatě pomáhá. Co s tím máme dělat? Umbridgeová odmítá naučit jak? Tak najdeme někoho, kdo nás to naučí. Kdo by mohl mít zájem, abych ho učil? Když se s tím skutečně setkáte, je to jiné než ve škole. Když vás dělí jen vteřina od smrti. Nebo když vidíte kamaráda umírat přímo před vašima očima. Máš pravdu, Harry. Proto potřebujeme tvou pomoc. Protože jestli máme mít nějakou šanci porazit Voldemorta... Všichni se přihlásili. Haló, ty tam dole. Musíme najít Nevilla. Pojďme najít Nevilla. A proč jako? Já vím proč, protože on nám odhalí velmi důležitou místnost, ale tu nám, dámy a pánové, odhalí až v příštím díle, protože já si myslím, že tady tento part už je dostatečně dlouhý, získali jsme tady nějaké průchody tajné a tak dále, které budeme získávat i v průběhu hry a hned na začátku nějakého videa vám pak ukážu jeden průchod, který se nám časem bude hodit, anebo to možná udělám, až když budeme muset projít do toho daného místa, protože to je, jak jsem říkal, jediný průchod, u kterého prostě nemáte jasně dané pokyny, jak získat to heslo. Každopádně teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu této hry a nebo u nějakého jiného videa na tomto kanále.